Takže čau lidi, to je ti dva gameři a dneska se společně podíváme na tank T-77. Takže HPčka to má celkem dobrý, poškození je hodně dobrý, 380, většinou to teda dává za 410 a má to 2 náboje, což je hodně dobrý. Rychlost palby by mohla být lepší, průbojnost je hodně dobrá, pancíř takovej průměrný, rychlost průměrná a rotace taky. Vidíte, že hlavní pancíř má na věži všechno 160 a korbu má 140 čelní a potom už to klesá. Pravděpodobnost za požáru při zásahu motoru je 20, což je i víc než LT, takže to je dost špatný. Dohled má větší než ostatní tanky, což je celkem dobrý, když podle mě v tom je to celkem jedno v té hře. Maskování během stání na místě je 8, což není zase tak špatný. Za pohybu 4 to by mohlo být lepší a při palbě během stání na místě by mohlo být tak lepší. Střelba, poškození za minutu je 2000, doba nabíjení zásobníku je 19, doba nabíjení granátu je 2,50, takže může to hodně rychle vypálit, což je celkem dobrý. Čas zaměření jsou 4 sekundy, což je taky hodně rychlý. A rozptyl na 100 metrů je 0,352, což je celkem malý. Limit odměru děla ve stupních. Nahoru to má méně než LT, ale dolů víc, což je celkem dobrý. Obratnost. Maximální rychlost vpřed je 35 a dozadu 18, což mohlo být i lepší. K tomu tanku se to podle mě tak jako trochu hodí. Jo, to je tak asi všechno. Jo, by the way, je to můj nejoblíbenější tank, jako 8čkovej. Takže určitě dejte odběr a teďka si ukážeme nějaký play, jdeme na to.